Minecraft, ale jenom jeden blok. Pokud se dobře pamatujete, tak tuto sérii jsme nedávno měli s Makinou na tomhletom kanále. Byla docela dost dlouhá a oblíbená u vás. Ale nicméně tuto sérii jsme měli před hodně dlouhou dobou a myslím si, že je na čase, abychom konečně udělali něco podobného. Až na to, že tohoto je tycoon. S jedním blokem. Vítejte lidi dneska u One Block Tycoonu. Dneska tady máme Tycoon v Minecraftu, kde momentálně teda máme za sebou jeden blok, který když vykopem, tak získáme z něho nějaký věci a hlavně z něho získáme pointy. Což mi přijde, že asi jeden ten z těch největších detailů jakoby upgradeů oproti tomu, co bylo minulé. A vlastně co se stane, když zničím ten blok? Získám jeden point a hlavně získám samozřejmě dirt. Ale co jsem tak jako viděl, tak vždycky potom můžete upgradeovat svůj vlastní island a na to potřebujeme, kámo, 200 pointů. Takže potřebujeme prostě zničit 200 různých bloků, abychom teda mohli prostě pokračovat dál a mohli se prostě dostat tam třeba na nějaký úplně jiný ostrovy, který můžeme taky kompletně upgradeovat a získat z nich další bloky. Takže já jsem na to fakt reálně zvědavý. Pokud byste lidi měli zájem o tuhle tu sérii, abych tady z té mapy udělal nějakou tu minisérii, hoďte tam ten like a ať vím prostě, že prostě o to máte zájem. My se jdeme do toho prostě nějak plus minus zvrhnout, jdeme tady samozřejmě ničit nějaký ty prvotní bloky a hlavně získat co nejvíc těch pointů. A co jsem tak zjistil, tak vlastně prej, že když potom upgradeneme ten ostrov, tak vlastně budeme těch bloků, nebo bloků, těch pointů získávat dvakrát tolik, třikrát tolik, čtyřikrát tolik a prostě dál a dál. No prostě vypadá to velmi dobře, nicméně pojďme asi samozřejmě na začátek udělat i nějaký teda krumpáč, protože potřebujeme prostě už tady mít rovnou jakoby nějaký jakoby věci, čímž můžeme právě tady ničit ten, i ten koul a takhle. Takže pojďme si udělat nějaký ty základní věci, základní itemy, takže tady samozřejmě tady ty... sticky si uděláme, ještě to si musím rozkraftit, nádhera. Uděláme si teda základní krumpáč, ať to máme takhle vyřešený. A pojďme tady to pomalu jistě tady začít ničit. Doufám, že tady bude i nějaký teda jako kámen nebo něco takového. Hele, super. Ale zatím teda momentálně teda jako tady není, jo, žádný. Já si možná udělám dokonce i sekerku, protože takhle by to bylo celkem fajn, kdyby jsme měli sekerku, ale i zároveň i lopatku na ten dirt a podobně, bude to daleko rychlejší to na to kopání, že jo. Takže pojďme se o to prostě vrhnout, jdeme tady prostě nějak takhle začít jakoby ničit všechny ty věci a uvidíme, jak to jako dopadne, no. Takže hezky, hele, samozřejmě další koul, takže parádička, ano, a tady další zase dirt. Takže já budu teďko tady trošičku jako grandit, budu tady samozřejmě, jo, OK. Tak to jsem nečekal. To jsem nečekal, že se mi takhle krásně tady spavne ovečka. Ale teda ne, že ne, jako nechci, aby mi ta ovce samozřejmě chcípla, jo. Nechci, aby to dopadlo jako vždycky v tom našem van bloku, kde vlastně vždycky jsme tam prostě získali nějakýho prostě nějaký zvíře a to instantně chcíplo, protože spadlo dolů, že jo. Takže já doufám, že to tadyhle ta ovečka prostě mě najednou z ničeho nic prostě nespadne dolů, protože jestli spadne dolů, tak je fakt jako blbá. Hele, něco v té jsem uhlí, oh nice, a dokonce i smrkové, nebo smrkové dřevo, no, dala sazenice, super. A máme i jablíčko, takže to je taky velmi dobré. A hlavně jsem získal i čestku, takže já to beru jako pozitivní a prase tu mám! Nice! Ne! Kámo, děláš si ze mě srandu? Tak seš blbý pra... OK, tak jako, no, asi ryb prase, no. To jsem fakt nečekal. Tak skvělý tohleto. Jak tady máte sakra něco dělat, když prostě vám tady takhle chcípají prasata, tohle to je fakt strašný. OK, uděláme to teda jednoduše. Já teda na to, abych tady teda jako nějak se jako. Počkej, kde je ta ovce? Neříkám, že i ta ovce. Ne, dobrý, ovce je tady teda stále. Abych teda nějak jako zařídil to, aby ty zvířata mě tady takhle přežívaly. Tak samozřejmě si teda uděláme nějakou planinu nebo místo, kde bych teda mohl samozřejmě si těžit víc dřeva. Abych teda mohl právě potom třeba udělat nějaký jako prostranství právě pro ně. Aby tam mohli krásně teda jako přežívat. Takže doufám, že to teda nějak vyjde, protože znáte mě a prostě přežívání takhle na tom one bloku, jako to prostě jako vím, že to bylo prostě velmi krušný, co si budem, bylo to velmi krušný, protože já jsem furt neustále padal jak dement a prostě já na to nejsem, jo. Já jsem prostě dement, já neumím přežívat na jednom bloku, jo, takže asi takhle. Šup, to jsem tam teda hodil, hodíme tam rovnou takhle tu sazenici toho dřeva a rovnou to takhle nechám teda bejt a já doufám, že to tam teda přežije. Potřebuji teda víc dřeva, takže doufám, že se mi i teda nějaký to prase potom teda snad jako i tady jako spavne znova. Mám teda zároveň i teda konečně už teda i wheat, takže super. Ovečka aspoň se dá navnadit a může teda jít neustále za mnou, tak doufám, že to vyjde dobře, no, hlavně, že
Snad jako neskočí dolů, no. Yes! Máme další prase, tak je to v pohodě. Jo, budou se evidentně z nich spavnovat víc. Teda, ou, další ovečka, tak super. Jenom prostě se bojím to... Mimi prase, dělá si legraci. Počkej, kam šlo to prase? Tady už jsou tady, jo. Takže já si udělám normálně nějakou ohradu, nebo já jako nevím, protože tohoto se fakt jako bojím toho, aby mi zase nechcípli, jo. Takže pojďme udělat tady z tohohle teda torčky, nebo torčky, ty klacíky. To je prostě divný, jak se to jmenuje, jako klacík, kámo. Mám teda 6 plotů, jo, tak prosím, kámo. Počkej, kde jsou ty prasata? Tady je jedno malý prase a dvě prasata jsou tady, tak je to dobrý. Už jsem se lekl, že tady zase nic není, hej. Tady tohle takhle asi nejspíš jakože zadělám, abych tady k tomu měl krásně teda přístup, ale hlavně je super, že už mi tady vyrostl teda strom, takže já k tomu hezky jako dojdu, vezmu si samozřejmě to dřevo a postavíme teda jim nějakou ohradu, aby tam teda mohli přežívat úplně v pohodě. Doufám, že to jako vyjde a do té doby, než to nepostavím, tak mi neskočí dolů, že? Ale dřeva mám docela dost, takže mohlo by to vyjít, jako já v to doufám, jo. Takhle tady teda uděláme nějakou malinkatou ohradu, jo, fakt jako úplně mrňavou a doufám, že to jako přežijou. Takhle vidíte, hele, šup a šup. Potřebuji teda ještě kousek, jo, takže to ještě bude jako chvilku trvat. Počkej, kde jsou? Kde je to prase? Kam zase zalezlo? Tady mám jenom malý. Kámo, neříkej mi, že ta máma chcípla. Ona spadla dolů a chci sebevraždu udělat, i to druhý. Ježiši Maria, já se to vykašlu prostě, hej, oni jsou úplný dementi. Proč mi tohoto děláte? Proč mi ty prasata tohoto dělají? Proč chtějí prostě takhle páchat ty sebevraždy? Jako já to nechápu, fakt to reálně nechápu, proč? Ach bože, no to se takhle stává, to je šílený. Hele, dobře, já udělám teda ještě jen poslední nějaký teda tyhle ty ploty, jo, a... Doufám, že to jako vyjde, že mi na to vyzběre dřevo, protože mám toho dřeva fakt jako málo, takže prosím, ať to vyjde, takže takhle, super, a teď to prosím tě znič a zalezte všichni dovnitř, prosím, ty tam zalez taky, nebo já nevím, nějak ty tam musím teda nastrkat, hlavně to prase tam musím nějak nalákat, já hlavně nemám žádný ty, nemám žádný karotky, takže nemám ho tam jako jak nalákat, takže to je úplně úžasný, no, to chceš, no, prostě, tak aspoň ty ovce, pojďte ke mně ovečky. Pojďte ke mně, ovečko, kde je ta druhá ovce? Pojď sem, pojď za mnou, nice, tak, pojďte za mnou, holky, skvělý, počkej, pojďte sem tady dovnitř, tak, tak jedna, potřebuji tu druhou, tak, pojďte sem, ano, tak, nacpěte se tam, jednu jsem tam teda takhle nacpal, jo, ano, tak, musíte být nějakýhle problémy tady prostě. No jenom prostě nechtěj, ty pe, úžasný, jako to chceš, no, jako ne, že ne, jo, ale docela by se mi hodilo, kdybych si udělal postel, protože... Za chviličku, no, bude už tma, to bude hezký, to bude zábavička, tomu věřím, hele, takže šup, ty tam zalez, nazdar, tak, aspoň tohle jsem teda zachránil, prase, když tak budu mít teda pozdějc, tak doufám, že teda jako, snad jako se ještě nějaký spavne, protože stejně když tak potřebuje ještě jedno prase, aby to přežívalo tady, takže uvidíme, a já si asi nejspíš teda udělám torčky, protože vlastně v tuto chvíli, nemám tady žádný světlo a můj by se mi tady za chviličku spavnovali mobové a to fakt jako nechceš, že jo. Takže šup. Že já se na to nevykašlu, co? Přišel jsem po všechny věci, hlavně že tu torčku jsem tady nechal. Já se na to vykašlu, jsem to měl zadělat celý komplet, bože můj. To je to, takhle to lidi dopadá, když prostě chcete prostě hrát takovýhle survival a já to hraju, jo. Prostě já vždycky, když hraju takovýhle survival, tak takhle to vždycky dopadá. Jako, já nevím, v čem je problém, ale jo, fakt to takhle dopadá, to je nejhorší. Yeah, oslík, nice, tak to jsem třeba nečekal, až teď budu mít takhle oslíka. Ou, a dokonce i mrkev už mám konečně, tak nice, tak ale pochybuju teďko o tom, že teda to prase tady teda ještě stále je. Myslím si, že teda to prase asi nejspíš teda chcíplo. Protože nevidím ho tady nikde, fakt ho tady nevidím, i to baby, ale baby prase, tak nice, já jsem za na jednu stranu docela rád, že ještě teda jako přežívá, vidím to asi jednoduše, uděláme tady takhle hezky hlínu a prosím tě prase, zajdi za mnou, tak, pojď sem, tak, ha, chytil jsem tě, chtěl bych na toho oslíka samozřejmě nějak pořešit, ale myslím si, že jako máme to vyřešený. Musíš mě tady vadit? Kámo, vypadni. Mě by hlavně zajímalo, jak to potom bude vypadat, když teda ten ostrov jako kompletně upgradenu, jo? Když jakoby v podstatě já dám ten upgrade, když mám krávu! Nice! Jsem nečekal, že to bude takhle rychlý, ty kráso, to jako celkem zírám. Mě by fakt zajímalo, jak by vypadat ten upgrade. Haha, special chest! Nice, vejce se slepicí a mám i, počkej, líheň nestvůr, vážně, i obsidian jsem získal a železný, tady nějaký nohavice.
OK, sedlo, tak to vypadá velmi dobře, to vypadá fakt dobře, hele, fakt to vypadá jako one block klasický, jak jsme vlastně s Makinou natáčeli, až na to, že teda tady máte jako takovýhle speciální jakoby různý eventy a tím, že to můžete takhle furt neustále upgradeovat, tak si myslím, že tím je to taky daleko jako lepší, jo, nebo lepší, že to je prostě jakoby upgrade nutější, jo, takže vypadá to velmi dobře, tak jakhle hodím tohleto, jinak by mě zajímalo asi nejspíš pode mnou tam budou někde ty itemy. Ale nevidíme tam, takže to možná dobře, protože bych pro ně chtěl ještě dojít. To by nedopadlo dobře. Ale tady už na to potřebuji teda koukám jako krumpáč, protože už tady máme teda klasický stone. Takže já si zase jdu udělat teda jakoby normální krumpáč. Teda, dobře, tak já si ho neudělám, protože já nemám dřevo. Já se na to nevykašlu, tohle to není možný, kámo. Podělaný jedno dřevo. Hlavně tady z tohohle, no, to se mi to fakt jako nechce dávat teda, no, jako. To je docela jako dost na prd. To je hodně na prd, tak počkej, tak já tady teda aspoň zadělám tu díru, jo, když už mám teda nějaký ty bloky, tak aspoň, aby se neřeklo, že jo, klasika, no, dva bloky, kam to je dobře, no, co se dá dělat, já budu teda jako sadomasochista, tady toho teda zničím, ne, to je půl blok, ježiši, ok, ale to je jeden blok, dobrý, tak je to v pohodě, když tak to potom tam doplníme, jo, ne, to jsou půl bloky taky, ježiši. Takže já jdu asi vrně čekat na blok, hej, tam se dokonce spavnou i koně, wow. Já musím momentálně chvíli teda čekat na jeden jediný blok, nebo možná vykopu tady ten jeden blok, abych teda aspoň já ten jeden blok teda získal a mohl si postavit podělaný krumpáč, protože nic jiného mě jako tu chvíli jako nenapadá, takže šup, dva a jeden a mám krumpáč a doufám, že už budu mít konečně aspoň nějaký stone a budu schopnej, jakoby, je, další prase, nice. Ne, neříkej mi, že spadne dolů. Neříkej mi, že spadneš dolů. Nebo, jako mi je to v podstatě jedno. Hej, tak ať si chcípne. Ať si dělá, co chce, to prase. Ona je to prostě samou o sobě sebou, svým pánem. Rozumíme si. A další čestka, super. Mám tady teda koukám další sazenice a takhle, takže to se docela hodí. A já bych to možná viděl na to, že bych tady teda asi nejspíš položil nějakou čestku, do kterých budem dávat úplně kompletně všechny věci. Abych kdyby náhodou spadl zase znova, jo, tak ať o to samozřejmě nepřijdu, protože to by bylo fakt jako kompletně na pěst. Protože jak už jsem jednou spadl, tak potom jako prostě tady nebudu mít žádný věci, že jo. Takže to fakt jako nechci, jo, takže doufám, že už tentokrát takhle teda nespadnu, hlavně teda žádný itemy už na sobě nemám, nebo nemám na sobě, nemám u sebe žádný itemy, takže by to mohlo být v pohodě. Udělal jsem si teda i kamenný krumpáč, takže bych to viděl taky takhle v cajku. A jo, jako já jdu teda nadělávat ty pointy a doufám, že třeba na stovce se mi tady spavne něco special. Ale dva bolky a máme teda stovku, takže jsem o sobě dost zvědavý, co se teda tady spavne. Oh, biome change, keci, tak nice, new biome achieved, super, takže jakoby dostal jsem se teda do dalšího biomu. Teď koukám, už mně přišlo, že prase chce dělat harakiri, ale evidentně ne. Kámo, hlavně všimněte si těch zvířat tady, jo. To je totálně šílený, já mi přijde, že mám úplně jako udělanou jako mini zoo teda jako jo. Ale dobře no, hele, já možná to spíš vidím asi na to, že tady teda udělám samozřejmě nějaký další jako možnosti, kde by mohly teda ty zvířata teda nějak jako žít. Protože to je úplně šílený, jo, jako nečekal jsem, že tady bude tolik zvířat, ty zvířata tady pobíhají si jak tady chtějí v podstatě. Takže uvidíme, prosím, dej mi tady jako tady hezky plot další, ano, devítku. A vidím to na to, že to tady takhle teda rozšířím. A že by teda mohli mít takovou nějakou velkou jako zoo, jo, tady, to by mohlo být celkem jako fajnový, taková jako velký místo, kde by mohly prostě ty zvířata být, jo, takže prosím, ať mi to jenom vyjde a udělám to úplně totálně na pohodu, takže takhle hezky, takhle to rozšířím, já teda si hodím takhle jednu tu hlínu a samozřejmě mi to takhle tady rovnou zničím a to se to rovnou prodlouží. Já si myslím, že to mám jako docela dost prodloužení, vypadá to velmi dobře jako na ty možnosti, co tady v tuto chvíli teda jako mám a vidím to na to, že tady teda opravdu dám zase jeden blok a že bych se snažil teda ty zvířata tam teda nějak takhle nahnat. Takže pojďme si teda vzít do ruky mrkev a třeba i teda seno, i když teda koukám, že seno teďko nemám u sebe žádný, ale nevadí, hele, vezmu si seno, takhle seno, vezmu mrkev nejdřív, jo, pojďte prasátka, pojďte za mnou, ano, nice, pojďte si, děkuju a tady přes tenhle ten blok já můžu vlastně přeskakovat zase zpátky, což mi přijde docela jako fajn udělátko. Teďko si vezmeme samozřejmě seno, pojď, hele, pojď za mnou, kravko. Nebuď blbá a pojď, nebuď blbá, dělej. Ona, já nevím, mě přijde úplně dementní teda jako jo, takže krávo, krávo, dělej. Ha, že by? Hej, vám fakt jsem přešla, já se divím. A co třeba ten oslík, ten půjde taky za mnou? Co, oslíku? Oslíku, dělej, pojď sem. Osle, děj, běž tam.
Ale osel tam už jde, dobrý. Kdo ten osel nereaguje vůbec na nic, což mi přijde jaký divný. Nebo chce jabko? Ne, taky nic. Tak já nevím, ten osel je fakt jako retardovaný, no, trošičku, no. Nic, nebudeme řešit osla a hlavní je, že tady teda máme... Ne, vypadni. Vypadni, ti říkám, vypadni, je mrtvý. Oh, nice! Totem nesmrtelnosti, díky krumpáči. Tak nice, parádička. To se mi líbí. No nic, vidím to jednoduše, máme tu teda přes tu stovku, takže bych to viděl asi teda na to, že v tuhle tu... Ne, zombík, vážně, asi si budu muset udělat meč, ty krásy. To se mi vlastně líbí teda, no. Si musím udělat meč, takže mám tady nějaký kámen, no mám tady kámen teda minimum úplně totální, takže... Prosím tě, jeden mečík si udělám, úplně na pohodičku, děkuju, tak, mám ho. Kdyby náhodou, jsem prostě připravený. Kámo, první iron, yes! Pojď, vezmi ho, mám první iron, takže paráda, dokonce už mi tady pobíhají ocel, by the way, to jsem úplně zapomněl nějak zmínit. Ale už mi tady teda pobíhají i oceloti, nebo jeden ocelot, takže najdu se docela nice, protože mi přijde, že máme normálně biom s džunglí, jo, tematikou, takže docela zajímavý, protože vidíte sami, že jako vlastně i bloky, jakoby různý nějaký, jakoby od ty, nějaký leafsy a takhle, tak to je všechno s tou džunglí spojený. Takže, why not? Ne. Nazdar, dobrý den, co nabízíš? Aha, něco s emeraldama, no tak teda já ti jako nedám vůbec nic, to je fakt jako skvělý. By the way, redstone, super, to je jaký dobrý mít jako redstone, ale jako, kámo, já nemám ani jako 3 irony, abych to mohl vykopat, takže jaký úžasný. Jako, to mi tam ty 3 irony aspoň mohli dát, když už teda jako chtějí po mě, abych vykopal redstone, no nevadí, no. Za chviličku bych měl mít, ale tím pádem jakoby 100, no nějaký 200 pointů, za chviličku já jsem, již má váž, jste tady znovu. Kámo, mě by hodně zajímalo, jestli je random nebo ne, tyjo. Jako jestli fakt je to random, že prostě se vám tady spavnou takhle tyhle ty villageři nebo ne. Nebo co se vám vlastně ráně spavne. To by mě hodně zajímalo, jestli to takhle je random nebo... Oh, lapis! Nice, to se hodí. OK, počkej, máme tohle, jasně. Ne, to si děláš se randu? Kámo, tak tohle je mega random, na 100%. Tohle je mega random. Tak mám zabít tohle. Delegaci země. No já myslím, že jsem asi dohrál dneska, protože tohoto jen tak asi nezabiju. To bych tady musel fakt jako asi hodit dlouho, nebo to musím nějak jako ráně jako se nechat schodit. Yes. Co jsem z něho dostal? Sedlo. Tak nice. Ty krása, tak to jsem třeba vůbec nečekal, že něco takovýhle by se mi tady směl spavnout, tyjo. Hustý. Fakt jako hustý, to bych fakt nečekal. A special chestá, out, 2 diamanty. Keci, ano, tady mám zase i ty, mám tady na šípky, mám tady dvě vejce, tak to je velmi dobré, tak to se hodí. No dobré, už jenom 50 pointů a jdem se do toho vrnout. Ne, už zase, děláš si ze mě legraci, aspoň můj další totem, dej sem. Dělej, totem, emerald, oh nice. Parádička. Tak to ještě posledních 5 pointů a mám to, ty krásu, už tady dokonce mám i papouška, takže docela jako hustý. Tak uvidíme, co se schválně stane, když vlastně ten ostrov tady vlastně upgradeu za 197, no za 200 pointů, že jo, takže počkej, tohle si prosím tě seber všechno, díky. Ještě 4 pointy a mám to, tak uvidíme, schválně další čest, děláš se legraci, úplně jedna ta sama mi přijde, ty krásu, ale tak nevadí. Jsem rád za každou čestu, že jo, je to lepší, než kdybyste tam prostě dostali nějakého zombíka, že jo. Tak, hele, biome change za prvé, takže to je docela taky fajn. Takže uvidíme, jaký biome se mi tentokrát dá, ok, žádný jsem teda neukázal, ale můžem tady upgradeovat ostrov. One block island now gives you one extra point per block broken, tak nice. Tady máme, šma, tohle zmetka tady mám, kámo. Je blbne. No nicméně, teda budeme získávat teďko 2 pointy a další upgrade je za 300 pointů, tak to není zase tak hrozný, jo, to je docela ještě fajn. OK, ale tak či tak, pokud bychom natáčeli další pokračování z této série, no miniserie, co se tady sakra stalo? Až teď jsem si toho všiml, ale mi tady umírají zvířata, jo. No tak bychom třeba šli na nějaký jiný ostrov, protože ty ostrovy taky můžete právě upgradeovat a podobně. A tam by mi to fakt hodně zajímalo, jak to bude vypadat. Tak či tak, pokud se další díl, hoďte like a uvidíme se příště. Zatím, čus.